první podzimní domácí, ale i vlastně vůbec první vítězství soutěži. Hodnocení toho zápasu necháme na trenéra Tomáše Čedíka. Takže co k tomu říct, jak to zhodnotit? Co k tomu říct? No, nebudu říkat za tohle pánu za tři body, ale bylo to vybojované utkání, pro nás hrozně důležitý. Říkám, ta nervozita už byla veliká, že se nám nedařilo. Pro nás důležitý je vstup do utkání, kdy se nám dařilo zatlačit soupeře. V těch minulých zápasech jsme bohužel hned v začátcích inkasovali hrozně rychle, což se nám podařilo tentokrát zachytit. Tím asi, a hlavně jsme první střelili jako to asi všechno odvíjelo další průběh toho utkání. Já mám takový pocit, aspoň sám za sebe, že obě branky, které jsme dostali, byly zbytečné. Byly určitě naprosto zbytečné a vlastně pramenily z našich chyb. Víceméně ještě z chyb zkušených nebo nejzkušených hráčů, co by se samozřejmě stát nemělo. Ještě když si všechny řekneme, že si na tohle ty věci musíme dát pozor. Jo, bohužel se nám to stává a stalo se nám to několikátý. Je to těžký, musí si to každý říct, prostě, že musí dodržovat ty pokyny, které si řekneme všechno. No, v každém případě jsou to tři body, sice zůstáváme zatím na posledním místě, ale doufejme, že to je něco jako odrazový můstek k těm lepším časům. No, to doufáme, sice jdeme příští zápas na těžký do Královic, ale tenhle ten zápas jsme hrozně potřebovali, aby se kluci uklidnili a snad nám to pomůže k lepším výsledkům. Fajn, děkuju. Děkuju moc.